Najednou se nemohla hýbat, čili stuhnutí. Není to uvolnění. A ti, co se neotočili, tak kráčeli. Měli za sebou Sodomu Gomoru, měli za sebou ty programy. A oni z toho vyšli, vykročili. A ještě když i to překračování je vlastně iluze a vede to k tomu vyrovnění, že to, co nám přijde, tak skutečné, že to je vlastně tak. Protože tam si to můžete zkusit, to často se dělá na židličce, protože pokud ten člověk je ovládaný programem pochybností, každý člověk čas od času ta pochybnost přijde. Čím více propoje ze sebou, tak ona je taková záludná. Ale to poznáte sami v praxi. Ale pokud je tam vyloženě už program, který se zachytil na té osobní mysli, tak tam to tak je. On vlastně reaguje a on říká, to taky by byl někdo na židličce. A říká, co když je to taky iluze? Co když je to iluze? A to bylo i Marceli Palouce řečené, tehdy to s Marcelou silně zamávalo. A říká, co když je to iluze? A bylo mu řečené, nebo jí, ale to bylo asi muž. A bylo mu řečené, tak pokud je to iluze, tak to překroč. Tak říká, no jsem to překročil. Jo. No já jsem láskou a tu lásku jsem překročil. Ne, ty jsi jenom překročil představu o lásce. Zase si buď vědomý, je tam co překročil, říká, teď není zase. Tak si buď vědomý toho nic. Byl si vědomý, tak a teď to překroč. No a bylo vidět, že opravdu, a říkám, tak to opravdu nejde. Takže to poznáte podle toho, prostě sebe nemůžete překročit. Jo, ale já jsem chtěla říct, že vlastně to, co se nám jeví, že v tom obsahu, že máme překračovat, že to je ta iluze. Ne? Ale všechno je iluze. Všechno, co se vám tu říká, je iluze. Je to léčba šokem, neboli je to zrcadlení vašeho obsahu, ale jak se má s obsahem myslí? Protože vy si myslíte, že tady sedíte vy? Ne, tady sedí jenom snůžky obsahu mysli. To je jedno jediné vědomí. V různých tělech, různé iluzi těla. Chomáčky. Jeden, druhý, třetí. Můžeme spočítat, kolik je tu různých chomáčků. A to je všechno iluze. Tady se hovoří pro iluzi. Takže se používá iluze. Jak jinak? Jinak by se mlčelo. Všechno je iluze. Iluze je, že se potřebujete rozpomenout. Vy jste vědomím. Je to stejné, jako byste se stotožnili se žárovkou, jak by se žárovka stotožnila sama se sebou a chce poznat, proč svítí, proč žije. A je to jenom proud. Je proudem. A ten proud je tam stále. Žárovka se jenom vymanila z toho proudu nějakou představou. Proud je stále. A najednou, když ona se vlastně stotožní, jakože je ta žárovka, tak tam praskne to. Takový ten dráteček. A cítí se oddělení. Je to iluze. Jste proudem. Žárovka je jenom používána pro ten projevený svět. Zároveň jste i tím tělem, ale nejste stotožení s tím tělem. To je ten rozdíl. Vědomí není stotožněno vůbec žádnou projekcí. Vlastní projekcí. Žádnou. A je vším. Protože to je myšlenka vědomí. Každé slovo je iluze. Je to pravda, že jste stejný slovy. Jenom to, co v sobě vnímáte, že jste, že existujete, tak každá bytost, naprosto každá, protože to je jedno jediné vědomí, to vnímá stejně. Neexistuje, aby se našlo na světě dvě bytosti, které by pocit existence vnímaly jinak. Ne. Je to stejné, to je to vědomí. A ostatně je iluze, která se respektuje. Samozřejmě je to samotné vědomí, myšlenka.
ale když dojde ke ztotožnění s čímkoliv, s tělem, s názorem, s nějakým dogmatem, s pocitem, s emocí, když dojde ke ztotožnění, tak najednou ten kontakt praskne. Ale to je jenom v hlavě. Aby zase mohl ten proud vlastně zase, aby tam bylo to napojení, tak stačí si to jenom uvědomit a tím být. A to ostatní se děje samo. No, ale to potom není vůbec třeba nic jako řešit, jako obsáhnout. Však samozřejmě, když se vám to celou dobu říká. Když celou dobu se vám to říká, že vy nemusíte nic jenom být. A tam jsou různé reakce, různě reagujete, reaguje se tam na, zase je to na základě těch vibrací. Každá myšlenka, každé slovo, každý pocit, každý projev má svoji vibraci. A to se děje na základě principu. To, že se na někoho naštvete, to není proto, že tam opravdu došlo k něčemu, co tam někoho naštvalo. Ne, zachytili jste tu vibraci, ale vy jste se s tím ztotožnili. To se potom pořád smějete, protože to je... Prdel. Jo. Do slova do mysle. Na jiném setkání vám bylo řečené, že proč ten děj tak berete smrtelně vážně? Co je na tom tak vážného? Dneska je Arnošek vážný. Zasměj. Co chystá to? Moc blízko domů, tady se nemůže uvolnit. Jak to máš ty? Jo, taky vlastně. To máš podobné. Já to mám podobné. Proto jsme přijeli tady. Všechno jenom běží, je tady nějaký příběh, nějaký děj, hrajete nějakou roli. Tak jenom buďte vědomým divákem toho. Vědomě, ať se hraje. A mnohé pochopíte, to, tady cokoliv se vám řekne, tak to je o ničem, protože každá tady vlastně tato mysl to může trošičku pochopit a to je samozřejmě, jinak to ani nejde, trochu jinak. Ale si to zkuste, nebojte. O nic opravdu tady nejde. Ten princip se o všechno postará, i tak rozhodnutí. Každou chvilku se ptáte a voláte do chaloupky. Nevím, jak se rozhodnout. Je to jedno, jak se rozhodne. Je to úplně jedno. A víte proč? Zkuste odpovědět, co vám přišlo. Proč je to jedno, jak se rozhodnete? Proč? Ale nepředstavujte si dobře nějakou představu. A víte proč? Proč? No, protože ten někdo, kdo se rozhoduje, je iluzorní. Jo, vždycky je to jenom role toho herce, která je dobře vydána. Protože se nic nemění. A ještě? To je ono. Je to jako navigace. Teď vy můžete tolikrát z cesty odbočit. Můžete. A co dělá navigace? A navigace. A proč si říká víc, že jeden? Proč pořád neříkáš jeden? Tady, já si tady hraju hru a vy jste moje projekce. A to jsem já. Jeden. No dobře, ale... Když se řekne víc, tak vznikne dojem, no, že nás je víc. Ale zase není. Ty obsahy mysli tady jsou různé. O to tu jde. Ano, je jedna mysl, jedno vědomí, jedna duše, jeden pozorovatel. Ale vám se to jeví
že tady je určitý obsah, myslím, no, ne, takový, muset to jeví, muset to jeví. No samozřejmě, každému to je tady nejsme. Řečené, tak, tady nejsou tak, žádní to, co bylo řečené, jsou tady jenom prostě komáčky obsahu nebo seskupení, no. Prostě programů, různý. Je to tak? Muset to jeví tomu jednomu. No. Ale to je přece jako jedno, zase za kterým to vyrovní, se tam dojde ke stotožnění, jako kdyby tady s tím dělal, tady s tím, to je samozřejmě, že to je pohledu, samozřejmě a právě jedno. Vnímáno, že to je prostě tady tohle tělo, ale stejně tak to může být tipo, jako kdyby prostě to mě chtěla. No samozřejmě, že tak to je, no. Ale vědomí se, vědomí to vůbec se nedokřívá. Proto neexistuje, proto to neexistuje nějaké zapomnění. Protože vědomí se na sebe nemůže zapomenout jako celé. Je rozuměno? Je to tak, že vědomí přepíná pozornost do těch těl, obleče se jakoby do toho těla na chvilku, je tím tělem, do druhého přepíná se prostě. A do všech nás a je to jenom jeden. Že? Takže tady my tady nejsme žádní. Je to opravdu něco podobného, a proto to lidská mysl zase vymyslela, aby si to měla představit, jako byste šli opravdu do kina a říkáte, že už je pěté nebo kolik ty brýle, nevím. Kolik? Ne, a tam bude člověk, který se do toho tak žije, tak se s tím stotožní, že opravdu bude tam prožívat emoce, prostě nebo úplně vyletí z toho kina, že na to se nedá koukat, že to nevydrží. Ano, ten děj. No a bude tam člověk, který ha. No bude vědomí bude v tom kyně. A můžete dotaz?